Jsi-li mladší 15 let, pořádně si toto přečti a uvědom o tom své rodiče. Děkuji. Takže hodně vás vítám u dalšího dílu ze hry Catling Rops, toto je číslo 11. No a sakra zvířectvo, co tady kokrheš ty hňupe? Asi nic. Takže já jsem hrál za kamerou, já jsem se učil pse pacem. Pse. No tak nic no. Hrál jsem za kamerou, koupil jsem tady zase nějaký stroje. Můžete si všimnout, že mám 10 milionů na účtě. Kdybyste chtěli vědět cheat, tak musíte být v sandboxu. Tohle je můj save se sandboxem. A dal jsem takhle a napsal jsem Golden Crops. Jo, dáte enter a přičte se vám vlastně 10 milionů na účet. Je to z důvodu toho, že se tu hru učím, tak nechci být limitovaným penězma ještě do toho, takže jsem tady pak nakoupil nějaký stroje si a tak dále, prostě pokračuju, že jo. No, koupil jsem si sečky, tamhle jsou na obilí vlastně, ty jsou ty dva hemry a tady mám na kukuřici, nevím proč je to takhle nakřivo, když jsem to dal krásně rovně ke zdi, nevím. Hrál jsem za kamerou docela dost, pár hodin. A už jsem se tady připravoval pomaly ke sklizni, že to padlo takhle, jo, protože jsem si prošel dokonce i tutoriál, jak správně hnojit. Nevím přesně, co by to mělo být, myslím, že jsem tady dal ječmen, jo, ječmen podle těch fousků. Takže to padlo to takhle. Ono tamhle vzadu to vypadá jako, že tam toho je málo, ale on to je načtený. Každopádně pořád tady jsou ještě zelený fleky, jinak zbytek by se dal možná sklízet. Ještě bych počkal, máme přece jenom 22.6. Čili to ještě brzo, tabulka mi na to říká jednoduchou věc, jo, když si dám pole a ownet, mám tři pole, pole 14, to je to, kterýho stojím, že jo, tohle, tabulka mi říká jednoduchou věc, že máme vyrostlo, si chápu, jakoby procentuální růst tady v téhle hře, jak je udělaný, takže by to mělo být tady s tou growth, že jsme na 88%, čili ještě pár dnů bych teoreticky mohl počkat, aby to vyrostlo naplno všechno. Jo. Nevím přesně, co ty barvičky znamenají. Tak by to taky mohli někde napsat, co ty barvy znamenají, že jo. Jestli oranžová už je jako připravený, tahle růžová, že jo, že to ještě málo vyzrátý. Nevím, fakt nevím, ale koukám. Čekej, tady je flek, žlutej, tak to by měl být ten zelený, že jo. Nevím, prostě nevím, jak to funguje. Každopádně uvidím, dneska sklízet nebudu, dneska bych se chtěl podívat na tutoriály, to říkám předem. A já si potom musím pořešit, aby to vyrostlo všechno, až tak příštím, kdybychom se pustili do sklízení, no, uvidím. Uvidím, jak to všecko dopadne. Jo. Kukuřice, to samý. Já vlastně tady sem hodím nějaký screeny, jak jsem se pokoušel hnojit. Nebo jak jsem hnojil, jo. No, asi takhle to dopadlo, jo. Jo, takže takhle vypadají pole po hnojení, co jsem se do toho pustil já, jo, takže fakt jako bída. Bída, ale co se dá dělat, no. Tak, já tady ještě dosprintuju, vlastně, tady mám jedno pole dole, to ještě je zelený, tam mám, myslím, žito, nebo co, na tomhle poli, a to je ještě zelený, jo. A jako docela dobře, ještě zelený celý, čili to ještě roste, jinak by mohlem dožít, to je docela vysoký. Docela vysoký, to, že se tam ztratí celá postava. Tak, a tady na tomhle třetím poli vlastně, co je hnedka vedle begáčka, to jsem udělal schválně. Když si dám mapu, to musím dělat takhle, že jo. Když si dám mapu, jak to udělat, sakra. Takhle, jo. Když se mapu, že jo, tak tady je farma toto, tady je jedno pole, druhý pole a tady je to, u toho teďka stojím a tady je begáčko, jo, čili aby to bylo hnedka vedle sebe, takže jsem si tady zasel kukuřici, která vypadá už docela dobře, vypadá pěkně, ona je teda, u tý jsem se snažil asi nejvíc, nebo snažil, u tý jsem to všecko dělal jakoby, jako poslední pole, jsem sel a všechno, takže to by mělo vypadat asi nejlíp ze všech, no sice mi tady trošku nitrogen jako je na malém množství, ale
Když se na to koukneme, tak to vypadá jako docela nejlíp, si myslím, jo. Záleží, no, no tady stále to káčko, myslím, káčko je draslík, tak to je takový trošku jako mě ujelo, že tady jsem ho dal hodně, že jo, a tak pak tady jsem nedal skoro žádný, no, jako, hele, nesuďme. Ale podle všeho je na růstu 70%, no, ale když jsem se tak díval, tak když posunu čas ještě, tak ono jak kdyby povadne trošku, ta kukuřice, a je, má menší objem, tak nevím, jestli to jenom fakt jako graficky, jako vizuálně, a nebo jestli to je jako i výnosný, výnosností, no. To nevím, to asi, a jelikož to chci dělat na sedáž, tak chci, aby to mělo co největší výnos, že jo. Čili prostě budu muset si dělat tutoriál na to, no, na nějaký tady siláže nebo tak, uvidím, uvidím. Čili to by byl takový menší update z mý mapy, to by mohlo prozatím stačit, já bych se vrátil do hlavního menu, nebudu to saveovat, protože tam jsem nic neudělal, že jo. A jdem se podívat na tutoriály, to chci dneska dělat, tak počkej. Certifikáty. Tak to nevím, jaký je v tom rozdíl, co dělají certifikáty. To je to samý. To je to samý, driving. Cash, cleaning up machines, fueling up, resettings. A jo, no tak to je pohoda. A já bych se chtěl podívat dneska na, už na fieldwork, což je polní práce, že jo, v překladu. Tak, máme tady tři jakoby asi nářadí, že jo. Nebo tři typy, co se dá dělat vlastně na polí, že jo. Disk hero, to jsou disky. Reversible plow, to bude asi pluh nějakej. Headland, to fakt nevím, co je headland, to fakt netuším. Čili si myslím, že to nebude úplně dlouhý, takže bych klidně začal tady tím a udělal bych dneska tyhle tři tutoriály. Ať fieldwork máme z krku a příští mě bychom se mohli, nebo někdy příště bychom se mohli podívat na sewing, což je setí, jo. Fieldwork je polní práce, takže jo. Tady disk hero a jdeme na to. Cash, jo, se nám loadne nějaká jináčí mapa, nebo respektive Albert Gal, ale prostě jinačí saveko. Tak, joj, to řve, to řve. Už se mě to jenom zdá, tam se mě to řve, uvidíme, no, uvidíme. Takže, máme se dostat, nebo nastoupit do klasu Ariona 530. Tak jo, nemám problém, hej, kočka. Nevím, kdo přivolá kočku tím, že na ní. Tím, že na ní hejkne, uteč, potvoro, nebo tě přejedu. Tak, ukáž, bude to řvat? Nebude, to se mi asi jenom zdálo. Tak, nebo nezdálo, ale byl to ten první. Ten, že jo. To oznámení. Tak, kočko, uteč, nebo tě přejedu, kde seš? No, je to problém, když neutečeš před jedoucím traktorem, tak si za to můžeš sama. Tak, připojíme disky. Tak, hups. Tak, dobře. Já nejsem úplně jakoby nejlepší v angličtině, nebo jako samozřejmě přeložit si něco dokážu, ale nejsem úplně jakoby odborník, nebo rodilej mluvčí, že jo. Takže, co mi to tady píšou? Kultivace a orba je první jakoby fáze, co by se měla na poli dělat, první stádium práce, co dělá? Viděli jste to? To jsem nebyl já, to byl ten autopilot. Je první stádium, co se jakoby týče práce na poli, že? Půda, jestli soil je půda. Půda potřebuje být připravena pro setí a turned over, jestli to znamená jakoby otočena, nakypřena, něco takového. Jenomže řečeno, prostě kultivace je potřeba před setím udělat, abyste dobře zaseli. Takže já si to dám pryč. Tak, rozložím si tyhle ty disky. Tak, a mě se zapla už i GPS, koukám. Takže dám dolů. Očko, tím se vlastně zapínáš, jo, T-čkem si nastavím.
Nevím, zvládne to jet 15 s tou kultivací. To asi trošku moc, co? Ako jede to, hele? No. Tady nám popisujou, jak vlastně fungujou ty disky, to jako překrácejí, nebudu být docela dlouhý. Hele, 15 to jede, ale to si myslím, že zbytečně moc, čili bych to ní mohl brát. No ale to, samozřejmě, tohle tu práci už jsme viděli. Vlastně jsem testoval Zektora, myslím, že ho jsem s ním kultivoval. Takže to známe všichni. Tak, mimochodem tady ten Arionek. To je moc pěkný stroj, tyjo. To je fakt jako parádičkový, malinkatej. Fakt krása. Fakt pěkný stroj, tak. Já teda tu druhou lineu pojedu trošku pomalej. Ať to teda jako zase tady nelítám, jak hovado, že jo, 15 km nebo kolik to je. Předtím myslím si, že těch 10 je na to ideálních úplně. Jo, jo, úplně krásných. Tak. No, samozřejmě jsem si udělal pár tutoriálů, abych se naučil, jak se ten stroj ovládá a všechno. Čili když si dám, když máš mu kolečko myši, tak tady vidím různý funkce traktoru. Když dám E, vidím tady, no, tady je jenom jedna funkce, rozložit a složit, jo. Plus různý funkce, váhavá, že to nemá žádný funkce, čili nejobsáhlejší je vlastně asi tady u traktoru. No. Tak. My jsme na konci. Tak, close the window, OK. Tak, musím skultivovat zbytek pole, čili si teď dáme zase takový menší kultivování. Jsem úplně nečekal, že budu muset kultivovat zbytek, že já jsem myslel, že mi to jakoby dá rovnou, jakože to stačí, jo, k tomu tutoriálu, protože jsem ho už fakt jako, to kultivování už jsem dělal, ne sice jako tutoriál, ale jako jednu misi, že tu už jsme dělali, že jo. Myslím, že k tomu byly vyhrazeny i dokonce stejný stroj, akorát, že já jsem tady přímo myslím, nebo nevím, jestli přímo na tomhle poli. Něco takový, možná tamhle na tom přede mnou, že jo, tam jsem jezdil prostě se Zektorem. Jo, takže asi tak, ale nevadí, jak aspoň se projedem v Zeturku, teda v Zeturku, v klasu. Tak. No, samozřejmě co jsem se dozvěděl, takže samozřejmě, jak budu postupovat v těch tutoriálech, tak se jim budou odemykat i silnější stroje, čili jsem měl odevřet ten velký Arion, nebo Axion, nebo jak je to značený, ten velký, co tady je, což je super. Tak, a byl zajímavý zvuky ten kultivátor, si můžete všimnout, budu teďka schválně chvíli mlčet, abyste si všimli těch zvuků, že docela za to stojí, si myslím, jsou docela pěkný. Takže ať si to taky užijete. Jo, prostě takový to bouchání, jak tam je. Tak to je docela super, to se mi líbí, že to tam fakt je, že ve farmingu tam si myslím nic takového není zase, ale je tam víc slyšet jakoby to šustění té půdy ve farmingu, no. Takže pádně, jo, pokud jste neviděli, tak si určitě podívejte, dělal jsem právě porovnání mezi farmingem a Titlen Crops, je to na mém kanále, sel jsem zrovna tu kukuřici, jak jsem vám ukazoval na začátku dílu, tak to bylo ono, takže to je právě z toho setí. Takže určitě doporučuji se na to podívat, že to za to stojí. Tak, ukáž, kolik mi to ještě dá, že jo, tady tak 3 řádky, možná 4, no spíš 4. Jsme tak v půlce polej, podle ty čárky to ukazuje zhruba půlku, tak honem dolů s tím, dobrý. No honem, jako nemusím chvátat, že jo, ale přece ještě udělám rychleji, tak je to asi lepší. No. Jinak co se týče herního výkonu, tak pořád to místy neběží na 60 fps, jako třeba teďka. To jste asi i poznali na tom videu, že to prostě není úplně plynulý.
A nevím, no, bohužel. Vidíme, co s tím výváři udělají. A taky hlavně musím podotknout to, že strašně, ale fakt jako strašně té hře ubírá na kvalitě videa YouTube tady. Já jsem teďka se díval na to video, co jsem hrál ze ZDF. To je fakt jako otřesný. To je takovej hnus, co s tím ten YouTube bitrate udělá, tyjo. Já už prostě nevím, co mám dělat líp, aby prostě ty videa na tom YouTube vypadaly líp. Lépe, jo. Já když vyrendruju video, tak třeba tohle, co když budu natáčet, tady když ho proženu renderem a pak se na něj podívám v Windowsech, tak vypadá prostě tak, jako... jako bych ho prostě viděl jedna ku jedný, jo? Že, jako kdybych se díval teďka na ten obraz, co se dívám teďka. Žádný znatelný úbytek dat tam není. Jo? Samozřejmě logicky tam nějaký bejt musí, protože když vemu needitovaný video a porovnám ho velikostně s tím vyrendrovaným, tak je tam třeba poloviční objem dat, to ano, ale jako zase není to na tom obrazu poznat, jo. Nijak markantně, když to dám na YouTube, tak ten to tak brutálně zprasí, že už se mi to prostě jakoby, že už to prostě není pomaly ani, mnohdy to není ani čitelný, jo, takže a já fakt nevím, co bych měl dělat jinak nebo líp. Tak. No, takže snad jdem už poslední řádek. Já jsem si během toho mýho kecání jsem si tady všiml, že tady je tlačítko skip, že to můžu skipnout, jo, takže, ale když už to máme skoro u konce, tak si to takto dojedu. Ať tady zase jakoby nemusím všechno skipovat. Uvidíme, jak to stihnu, už mám teda nahráno docela dost času a to jsem teprve skoro u konce prvního tutoriálu. Takže nevím úplně, jak to budu stíhat, ale uvidíme. Tak jo. No. Jede to dobře. Pak jako z toho Axiona je to docela dobře vidět. Ariona, já si to furt pletu, ten z těch dva stroje. Je to skoro stejný název, Arion, Axion, tam je prohozený jedno písmenko. Takže jakoby... To není čemu divit, jo, aspoň doufám teda, že mě chápete, že si futil z ty dva názvy platu. Je to hodně podobný, tak. No, akorát to pokládání těch disků dolů by mohlo být zase přece jenom trošku pomalejší, jakový jemnější, to je takový, že to hrc dolů, jo, a je dole prostě ten disk, nebo ty disky. Nevím, mohli by to trošku ještě dát, aby to bylo takový víc smooth. No. A, hele, hotovo. Čili tutorial complete, takže už vím, na co slouží, nebo k čemu slouží, jak se pracuje a tak dál s diskama. Takže si myslím, že jsme to docela splnili. Tak, reversible plow, což znamená překladu otočný pluh. Bych řekl zhruba podle toho, že já vím, jak vypadá, že jo, takže asi bych typoval, jak, nebo co ten název říká. No, že se bude prostě dát nevím, jak se tomu říká, prostě otočnej pluh, no. Že se může přehazovat oboustranej, něco takovýho. Jo, zase úplně ultrahlasitý první pinknutí. Čili to samý, nastup do Ariona 530. Tentokrát můžu jít z druhé strany, nevím. Každopádně tady je, jo, je to klasický ten lemken a teďka nevím, jaký to je označení pro ten lemken, jestli to tady bude napsaný. No, dáme, vidíme lemken, ale jestli to je nějaký diamant, nebo jak oni to značili, jo, juvel, hele, lemken juvel 8, jo, tak. Tak už vím, že jo. Tak, najedeme před pluh, zapřáhneme pluh. Lemken Juvel 8, no. A diamanty dělají, myslím, taky, ale to jsou ty polonesený, ne? Mám takový pocit, tak. Připojíme, tak, samý, tady je, myslím, úplně stejná
Stejná poučka až tady na to, že ten otočný pluh, že no jasně, no nebudu to překládat, pokud chcete, tak to přeložte, ale prostě tam není nic nevíjí, prostě pluh popsaný, no co k tomu mám říct. Tak, jeď na pole 15, není náhodou to stejný pole, co jsem dělal předtím? Já si myslím, že je. Tak, složená pozice je takhle, takže to je klasický, že jo, na tom není co zkoumat. Je tady myslím, že jenom jeden tenhle ten pluh, ten vlastně čtyř radličnej. Takže vidíme, jestli časem přibudou další stroje. Další nářadí určitě by mohly, protože to zatím vypadá docela, jak to říct, chudě, že ta hra nemá moc obsahu nebo moc strojů. Je tady všechno potřebný, to ano, ale vždycky jakoby od každého jenom jedna věc. Tak, rozložíme pluh. No, teď ho to bude chtít, no jasně, to jsem přesně čekal, jasně. Tohle je poučka dobrá pro lidi, kteří si vůbec nevíjou rady s tím, jak se orá, jo. Takže pokud nevíte, jak se orá a jezdíte s pluhem naopak, tak tady máte poučku. Jo. Čili, když máte strniště na téhle straně, tady je tráva, že jo, to je, snad vám to dojde podle těch čáreček. A chcete orat, já vám to asi ukážu takhle, když pojedu, jasný, to je úplně přesně, když si dám takhle, čili zelený čárky, tráva, to je tady. Strniště, to je tahle celá plocha. Čili já si ten pluh dám tak, abych kolem, zadním kolem a když vyjde taky před ním, byl v brázdě, tu tady teda nemám. To se mi udělá až po druhém průjezdu. Dám ten pluh si dám tak, aby směřoval jakoby ta zadní část, vlastně tam kam směřuje, tak aby byla furt do strniště, že jo. Když by byla naopak, tak by směřovala ven z pole, jakoby do pooranýho, jo, by bylo takhle sem. To by bylo, směřovala by do oranice, ale já chci, aby směřovala do strniště, čili jakoby na tu stranu, kde je strniště. Můžete vidět, že tady taky, že jo, směřuje do strniště, nesměřuje doleva, do pooranýho. A to růžový, co nám tvoří vlastně poslední radlička, je brázda, v který příští jízdu bude to kolo zapadlý a bude zase trhat další část toho strniště, jo. Myslím, že to je jednoduchý, kdo to nepochopil, tak už je marný. Čili teďkom si ten pluh musím otočit, že kdybych jel takhle, tak pojedu špatně. Čili já dám R-ko. Ano, ona se mi automaticky nastavila GPS-ka, to je super. Tak. Jo, zapnu si GPS-ku, ono se to chytne ty modrý čárky. Takže to je offset a teďkom, když dám pluh dolů, tak už budu orat tím správným způsobem, jo. Vlevo tráva, pluh směřuje do strniště, nebo prostě do toho nepooranýho. Jo, kdyby směřoval doleva, tak bude směřovat jakoby do už oranýho, protože jakoby tady odsaď sem, od poslední radličky doleva je to z oraný už, jo. Můžete vidět, že ta poslední radlička mi tady dělá takovýhle rigol. Nebo jakoby brázdu, že jo, do který potom až pojedu zpátky, zapadne zadní kolo a teoreticky přední, pokud ten traktor je zhruba stejně široký, což tenhle asi je. Tak samozřejmě ta GPSka mohla být nastavená trošku líp, i když asi je to v pohodě, jo, to je v pohodě. Takže takhle se oře, jo. Nikdy nesmí ten pluh být, kdybych oral jakoby takhle byl kraj, a já bych oral takhle, tak nikdy ten pluh nemůže být na druhou stranu a že bych vlastně začínal. Byla by první radlička tady, pik, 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 pik a tady by byla poslední. To je blbost. Jo. Samozřejmě, já vám to můžu teďka ukázat, jak by se to dělalo blbě. Teďkom, kdybych chtěl orat jakože s opačným pluhem, tak bych ho musel mít takhle samozřejmě, jo, jak říkám. Směřovala by ta špica, by směřovala do sporaného, což je špatně. Musí směřovat do strniště nebo do toho, co chceme zorat.
Čili já musím vzít a otočit pluh, abych bral novou půdu, kterou chci zorat, abych neoral znova tu zoranou. Tak, šup. Dáme ho dolů, zase říkám, ta animace toho spouští mimo, aby trošku jemnější, než jim to tam tak pustit. Tak, a když se koukneme zepředu, tak no, to přední kolo moc nevychází, budu trošku užší náprava. A zadní kolo krásně vychází do toho, do té brázdy, to jsem vyhoral, do toho žlábku takového. Takže mě to drží víceméně rovinu. Jenom se to musí pak lehce korigovat vlastně volantem, že jo. Musí se trošku točit a teďka myslím, že doleva. Každopádně můžete vidět, no nevím, jestli na tom videu to je, protože v YouTube zprasí bitrate, že jo, jak jsem o tom mluvil. Tak tady je takhle, jak mám myš, je ten žlábek, ta strouška, ta struha, taková ta odoraná půda. Tam mi přesně padá pravý zadní kolo a teoreticky i pravý přední. A když se kouknu dozadu, tak pluh, ta poslední radice dělá zase ten samý žlab, tu samou odoranou půdu pro příští řádek. Je to jednoduchý a myslím si, že to je úplně bez problému. Tak. Čili můžeme zorat zbytek pole, abych dal ještě pro ukázku jeden řádek, ať si to ukážeme fakt jako detailně, protože to je spíš pro ty, kteří neví, jak se orá. Jo, pro ty, kteří fakt třeba začínají s farmingem a tak. Tak zase dojedu nakonec, musím si přetočit pluh, aby mi vlastně ta část, kde je kolečko, teďka když si to můžu ukázat, tak ta část, kde je kolečko, aby to směřovalo na tu stranu, kde je nepovaraná půda. Tak zase pustím dolů a jedu. Jo, můžete vidět, že teďkom zase levý zadní a levý přední mi padá do té brázdy, co to udělalo, ten pluh, a jedu. No, to samý zase vytváří další brázdu tady. A tohle z toho všechno, co je tady, už by měla být oranice, čili pooraná půda. Já si myslím, že to je jednoduchý, není nad tím co řešit prostě. A tohle strašně chybí ve farmingu, jo. Takovýhle detail, že prostě vám tam vznikne brázda, do který vám padne kolo. Můžete vidět, že i ten traktor je trošku nahlej doleva, jo, že není úplně rovně, že fakt jako sedí v té brázdě. Což je paráda, fakt jako ta orba se tady jak to říct, vyloženě povedla na jedničku s hvězdičkou. Tady ta orba, to je fakt super věc. Tohle mě strašně chybí v farmingu a možná, nebo ne možná, ale dost určitě mě orba zase začne bavit. Když by byla takováhle ve farmingu, tak mě orba začne bavit. Tohle to prostě fakt jako chybí žalostně to farmingu. Tak jo, já si myslím, že by to mohlo být pro tu orbu všechno. Takže já když bych to takhle zhrnul, takhle se vlastně oře, kultivace, to je jednoduchá, to prostě s dítem tam a zpátky. U té orby si musíte ten pluh ještě přehazovat, ale není to nic drastickýho. Samozřejmě teďka jsem jezdil s GPSkou, takže jsem fakt jel jako rovinu, že to máte rovný a když střelí. Kdybyste jeli podle ruky, tak si myslím, že to bude trošku krpatý. Ale nic strašného. Samozřejmě, když se kouknu na tu oranici, je to trošku tmavší, protože to je jakoby otočený, že jo, ta půda. Takže vypadá moc pěkně. Než to tady je to vlastně, kdyby jenom hlína skultivovaná, tak ta je suchá, že jo, na povrchu. No, takže dáme skip a myslím si, jo, druhý úkol máme hotový. Bohužel video se mi blíží k půlhodinovému limitu nebo k půlhodinovému času, čili nestihnu další tutoriál, což je Headland. Na to jsem fakt zvědavej, na to se můžu kouknout v příštím díle, jen si takhle můžu počkat. Já si to tady, když si dám tutoriály a dám si toto, jen si můžu přečíst, co to je. Naučíme se, jak vytvořit Headland, což nevím fakt, co je, jestli Headland je jako nějaká louka, Headland, nevím. In your field to keep any compact on the soil na minimum. Cože? Headland, jakoby, jo, aha, tohle mě, podle toho, co jsem tady přečet, že jakoby, no, ne, nebudu to překládat, já bych to řekl určitě blbě, takže to si necháme někdy na příště.
Možná na začátku příštího dílu, než se pustíme do nějaký sklizně. Neslibuju, možná no. Takže jo, já vám děkuju za shrnutí. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud ještě máte, můžete dát odběr, koukněte se do popisku videa, koukněte se na to video o srovnání. No a já vám děkuju za shrnutí a zatím čus.